Vítám vás u nového dílu podcastu On Air. Mým dnešním hostem je Alžběta Jungrová, fotografka. Dobrý den. Dobrý den. Alžběto, kdybyste se ohlédla zpátky 20 let zpět na rozdíl mezi snímky v té době a které fotíte dnes, jaký by byl rozdíl? Jaký vnímáte rozdíl? Tak určitě nějaký vývoj v rámci dokumentu, kam jsem se posunula, ty věci jsou subjektivnější, podle mě mají silnější rukopis, je to líp poznatelný, že jsou moje. A začala jsem fotit spoustu jiných věcí od ženských aktů přes komerční zakázky vlastně, takže vlastně úplně jiná fotografická disciplína. Co chcete fotkou říct? Po čem toužíte vy jako fotografka? Co chcete sdělit? Je to o náladě, emoci? Co tam je? Je to pro mě vyjadřování emocí a jakých pocitů, který jsem nastřádala v sobě za 15 let, co jsem dělala víceméně reportáž, dokument a zaznamenávala jsem nějakou realitu, tak teď mám tu potřebu vytvářet ty věci a říkat, sdělovat vlastně sama za sebe. Mě by zajímalo, jak se stavíte k úpravám fotografií. Ono je to vždycky takový hodně diskutovaný téma u fotografů, jako jestli zasahovat, nezasahovat, jak moc, jak to máte vy? Já to dělím určitě na ty disciplíny. U dokumentu zasahuju minimálně, tam opravdu nějaké křivky, kontrasty, barevnost, ale neretušuje se, nevygumovávám z toho nic, ani nepřidávám nic. To je asi jako jasný pravidlo. A u těch mých souborů v rámci toho, že chci zachovat nějakou emoci z toho, tak taky moc neretušuju, protože si myslím, že tím douhlazováním a upravováním to trošku někdy ztrácí. A naopak v té komerční fotce tam ta postprodukce na těch věcech je docela velká. Vy jste zmínila dokumentární fotografii a mě by právě zajímalo, co vy osobně jako fotografka říkáte na úpravy dokumentární fotografií, protože se stává. Ano, stává se. Většinou se to všichni doví nakonec, ano, že to někde stejně někdo že najde. Že se upravují fotky, tak co vy na to? Tak jako do určitý míry určitě, proč ne? Nesmí se měnit ta realita ani ten význam toho obsahu. Vím, že já jsem byla před pár lety v porotě Czech Press Photo a tam jsme hodně řešili vlastně a nechávali jsme si posílat přímo raby, pokud jsme měli nějaké pochybnosti, že s tím bylo manipulováno. Takže tam si myslím, že by neměl člověk vlastně měnit realitu a upravovat ji k nějakému jinému účelu. Přesto vím o kauzách, které právě někdy vyplavou na povrch, že se margantně třeba něco změní na té fotce, nějaký kouř nebo něco právě v dokumentární fotografii. Co podle vás k tomu toho fotografa vede, že to jako udělá? Tak já si myslím, že chce udělat tu fotku zajímavější, samozřejmě tak jako přidat kouř vždycky pomůže všude, přidat oheň pomáhá, takže myslím si, že to jsou takové ty věci, kdy ten člověk chce tu fotku vlastně vylepšit. Proč si myslíte, že pokud to tak vnímáte, dnešní svět sahá k tady těm trošku lžím nebo úpravám na fotografii? Tak ono celkově to zpravodajství nebo ty noviny díky internetu trošku ta úroveň šla dolů. Že máme fake news, lidi chtějí upoutat pozornost a v rámci toho množství a kvanta věcí, které na ty sociální sítě nebo internet padají, tak samozřejmě zviditelnice je problém. Hmm. Takže já si myslím, že spoustu lidí právě tímhletím chce upoutat pozornost na sebe a využívat to ověřování těch zpráv už vlastně neexistuje. Musíme to dělat sami za sebe. Hmm. Pokud chci něco vědět, tak si to ověřím z několika zdrojů. Ale je to vlastně, a to, že může každý pousnout cokoliv vlastně, je svým způsobem nebezpečný. Hmm. Jak vy se orientujete v tomhle světě dezinformací, informací, strašně moc dát? Tak já jsem přestala sledovat zprávy úplně. A je to. Ne, tak samozřejmě člověk se doví z toho okolí i v rámci těch lidí, který já mám třeba nebo sleduju na Instagramu nebo na různých, tak se ty zprávy dovím, ale pokud se dívám, tak se dívám na televizní zpravodajství, na nějaký seriózní televizní zpravodajství, kterýmu věřím, a jinak nesleduju zprávy vůbec. Hmm. Vzpomenete si na okamžik, kdy jste se rozhodla, chci být fotografkou? To mi bylo 7 let, byla jsem v první třídě a hned potom, co jsem skončila s tím, že budu pirát, tak jsem se rozhodla, že budu fotografkou. Dobře, v 7 letech, když jste měla jasno, jaký byl potom postup? No tenkrát to znělo úplně stejně absurdně, jako že budu pirát, jo? Takže to, ale babička mi koupila za vysvědčení v první třídě foťák, protože sama vystudovala fotku před válkou ještě. A to, co vypadalo, že bude dětská zábava, pak vlastně přešlo v nějaký koníček. A já už vlastně na střední školu jsem se hlásila na obor fotografie na Grafárnu v Velichovce.
A pak to šlo samozpádem nějakým. Měla jste jasno, kam se chcete ubírat, když se bavíme o druhu té fotografie, jestli jako dokumentární právě nebo... Vůbec, tak já jsem začala nějakýma dětskýma zátišíma. Pak jsem začala nějakým způsobem zaznamenávat svůj deník. Vlastně já jsem se tak učila i přistupovat hodně k lidem, protože jsem takový stydlivý dítě. Uh-huh. Ten foťák mi umožňoval vlastně jakoby přístup, aniž bych musela být exponovaná úplně já. A takže to byl nějaký jako subjektivní dokument, u kterého pořád ještě jsem vlastně svým způsobem, ale ten deník se pro mě stal vlastně jako základem celého toho. Ale když jsem dostudovala školu, tak jsem si myslela, že budu nějaký portréty asi. Mm-hmm. Nikdy mě nenapadlo vlastně, jak to půjde celý až do dneška. Neodrazovala vás od toho třeba rodina? Hodně slýchám takový to, no již to v tomhle oboru, uživit se. Nikdy se tím neuživíš, to jsem poslouchala od táty celý svoje dospívání. Ráda dokonce strašně chtěla, aby šla na gympl, aby vystudovala nějaký jako všeobecnou školu a pak se teprve rozhodla na vejšku, kam půjdu. A já tím, jak už v dětství jsem hrozně tvrdohlavá, tak vlastně jsem si prosadila tu fotku a naštěstí se tím zatím furt ještě živím. Kde v tomhle oboru nejvíc se člověk může uživit, jako myslím zase tím ve smyslu, jak kam se ubírat, jakým stylem fotit nebo tak jako, co fotit? Já to bylo, když jsem se rozhodovala vlastně po střední škole, tak logicky přišly noviny, protože to je jedna, tak teď už to taky není tolik, jako to bylo v době analogových foťáků. No jo. Pravěk prostě. A to byly čas. Takže to určitě ty noviny, zpravodajství, nějaký časopisy, to je ta reportážní fotka, a pak je komerční a vlastně mezi tím je ta artová, výtvarná a tím je opravdu těžký se v Čechách uživit. Tady furt ta fotka není moc obchodovatelná, nebo jako ty lidi mají pocit, že to není věc, která má hodnotu jako v obraz, což samozřejmě je nesmyslný, ale... Myslím. Ale furt ten trh tady vlastně není, takže... No, když se budeme bavit o reportážní fotografii, tak vy jste se díky ní dostala na hodně míst a byla jste v hodně nebezpečných situacích. Vybavíte si, kdy jste si opravdu uvědomila, že tohle už není sranda, že jde jako o život? A kolik těch situací bylo? Pamatuju si úplně přesně, k první to byly mezi vlastně kmenový území mezi Afghánistánem a Pákistánem, kde jsem dělala story z bazaru, kde se obchoduje s drogama, se zbraněma a s alkoholem, teda já jsem dělala tu drogovou sekci. A vlastně to byla jedna z prvních velkých story, které jsem udělala. A já jsem tenkrát vůbec nevěděla, do čeho jdu. Já jsem, jak jsem přesně tvrdohlavá, tak jsem přijela někam do Pešaváru, tam jsem vystoupila z autobusu a říkala jsem, dobrý den, nevíte, jak se dostanu do kmenového území, takže opravdu jako kráva s odpuštěním. A nakonec jsem se tam dostala, bylo to hrozně složitý a ve chvíli, kdy opravdu už jsem seděla tam vlastně s tím šéfem toho bazaru, tak jsem si říkala, doprči, co já tady vlastně jako dělám, že tam jako když bych zmizela, tak pravděpodobně nikdo nikdy nezjistí ani, co se se mnou stalo. Takže to byla taková blbost, do které vlastně jsem si naběhla já sama. Ale tam třeba člověku dojde, že opravdu je to o život a že vlastně riskuje. Co vás pohánělo tady ty místa navštěvovat? Protože většinou se právě překupníkům drog Pakistánu nebo jakoby pásmu Gaza snaží lidi vyhnout. Ono už to taky není pravda, já fakt se k tomu můžeme dostat. Aha. Ale vlastně je to v rámci té práce. Jako člověk, všichni chceme být dobrý v tom, co děláme. Jo? Takže to není asi nic jako jiného, než ten hnací motor, být úspěšný. Být nějakým způsobem se zviditelnit, jako to, což jako pojďme si říct, jako, že samozřejmě ráda bych řekla, že jsem chtěla změnit planetu, ale což samozřejmě taky, ale určitě zase jako nemůžu tvrdit, že to je to, co pro člověk letí do pásma Gazy. Vydělává tím peníze, je to jeho práce a focení ho baví, to si myslím, že je tak jako z toho. Ale právě když jsem končila, nebo když vlastně jsem přestala tuhle práci dělat, tak jeden z těch důvodů bylo, že vlastně z těch míst, ty lidi už jsou přehlcený a všichni jsme viděli xkrát, tak vlastně z těch oblastí se pomalu stává prostě jako safari. Jo. Ty lidi vlastně tam jezdějí ve svém volném čase, jako zábavu vlastně tam jedou fotit, mě píšou lidi, jak se mají dostat do pásma Gazy, že by se tam chtěli podívat. Mně tohle přijde úplně zvrhlý vlastně v rámci té jako nějaký etiky lidský, že prostě ty lidi tam trpí a to, že ty lidi se tam na to jezdí koukat, mi přijde fakt jako zvláštní. Rozumím. Já jsem slyšela tady ten příběh, kdy jste právě zmiňovala, že vám někdo napsal e-mail, jak se tam dostat. No. Nicméně,
Jak se vy... Dostat do pás magazín. Vy to tady řekněte, řekněte mi to. Ne, jak jako fotograf pronikne právě třeba k překupníkům heroinu? Jak to vlastně funguje, ten proces by mě zajímal. S kým jste vy v kontaktu? Musí tam určitě zatím být víc lidí, nějaký plán, itinerář? Jako k těmhle cestám ta produkce je vlastně obrovská, je to půlka té práce, je vlastně najít ten kontakt na místě nějakého fixéra, to jsou většinou bývají novináři, který v rámci té situace nebo konfliktu přišli o práci, takže se živí přesně tím, že se starají o zahraniční novináře, který tam přijedou. Samozřejmě to jsou přesně ty lidi, kteří vám dokážou vědět, co chcete od nich, dokážou umožnit ten přístup, rovnou vám napíšou dopředu, co budete potřebovat, koho musíte nakontaktovat, co se má udělat. A řekne vám, jestli potřebujete ochranku, jako tam vlastně to je člověk, který se o vás postará, abyste se dostali k té story, ale i jako v rámci bezpečnosti. Takový průvodce. Jak tam člověk jako zapadne, zapluje? Tak já na většině míst je to docela dobře, nejsem blondýna. Já bych mohla klidně být Afgánka nebo Pakistánka, nikdo by se asi nedíval, stejně tak Latinská Amerika, jak jsem snědá, z toho Asie je to trošku těžší, ale furt nejsem jako ten výraz, to mám štěstí, že to je vlastně typově, se dám víceméně, mě můžete zařadit skoro do jakýkoliv země. Ale zapadnout je, já proto jako radši fotím tady doma v Čechách ty dokumenty, protože si myslím, že rozumím té mentalitě, rozumím tady kultuře, rozumím jazyku, líp se mi k těm lidem přistupuje, líp je chápu, což u toho dokumentu je strašně důležitý mít to jako povědomí o tom, z čeho ten člověk vychází. Takže samozřejmě zapadnout, to je důležité je poslouchat. Já vždycky říkám, a já, když někam přejedu, tak první třeba den vůbec nefotím, nebo jde třeba i dva dny. Vlastně snažím se, aby ty lidi se na mě zvykli, já abych se na ně zvykla. Jo? Já se taky stydím, já neumím přijít s tím foťákem a někomu to takhle dát před obličej v první minutě. Takže je to nějaký jako empatie asi vždycky. Pomohly nějaký snímky, které díky vám vznikly k tomu, aby se třeba poukázalo na nějaký problém nebo se rozklíčoval nějaký mechanismus něčeho? Určitě, tak jako pár těch story bylo. Jedno z nich byl Agent Orange ve Vietnamu, což jsou děti postižené dioxinama, na to se tenkrát vybrali peníze. Spolupracuju s Člověkem v tísni, s UNHCR, takže myslím, že pár jich bylo. Podle čeho jste si vlastně vybírala ty témata, co budete fotit? My už jsme to trošku načali, protože vlastně vy jste jako řekla, že svým způsobem chcete jít do toho extrému, protože víte, že vám to pomůže se zviditelnit. Byl tam ještě nějaký jiný hnací motor, co vás vyslalo vždycky do nějakých těch míst? A řekla, tak já jsem si nikdy nevybírala ty story. Základ je, že vlastně tohle rozhodovala agentura nebo vydavatelství, s kterýma jsem spolupracovala. Vždycky to byla cesta, že se řeklo, já nevím, pojedu fotit zlatokopy do Kolumbie. A pak bylo otázka vždycky udělat dvě story, protože samozřejmě, když už člověk letí na takhle daleký místo, tak se, aby se to vyplatilo, tak vlastně to. A tam v rámci té druhé story vlastně jsme nějakým způsobem spolupracovali s tím editorem nebo s nějakým novinářem, co by se tam vlastně dalo najít. Ale primárně vždycky byla jedna věc, kvůli který se tam mělo. A letěla jste takhle někdy čistě sama za sebe někam, kdy jste se rozhodla, tohle chci prostě nafotit a bude to, budu to mít? Nebo to vždycky byla zakázka? Vždycky byla zakázka, tak já spíš dělám ty jako za sebe ty výtvarné věci, to vydávání zase ven po tom, co absorbuju všechny tyhle ty věci. Ale jako v 18. jsem byla v Mexiku a fotila jsem tam, ale vlastně jsem nefotila story, jako byla jsem tam na dovolený, jo. Ale nikdy to nebylo, že bych fakt jela dělat nějakou jako reportáž jenom jako z toho, že bych chtěla. Já bych se zeptala na dovolenou. Berete si na dovču foťák, když jedete někam? Beru si foťák všude. Víceméně beru si foťák, když jdu s odpadkama. Jo. Takže tam je to zvyk, je to ten deníkový záznam, který já potřebuji nějakým způsobem. Jako někdo si píše večer deník, co zažil, tak já to mám s tím foťákem. Ale většinou moc nefotím. Když jedu opravdu na dovolenou, tak je to jak moři. Beru si knížku na den a většinu času prospím a proč to. Aha. A jak to máte třeba se záznamem fotografií rodinných akcí, takových těch momentů, který by si chtěl člověk uchovat, zachovat, mít je? Není pod lampou největší tma, že tady to vůbec třeba nefotíte, nemáte? Je to trošku tak primárně moje máma se strašně nerada fotí a nezlomila jsem jí za 40 let svýho života, už asi nezlomím. Takže tam to bylo jako od dětství vlastně jasný, že tam úplně to nebude to nadšení sdílený a fotím své neteře, ale vlastně si radši ty momenty s nima užívám. Je to takový to, že tam ty emoce radši dám jim, než to vyjadřovat nějakým způsobem přes ten foťák.
Takže ale sam zaznamenávám taky, mám nějaký rodinný fotky. No já totiž moc dobře vím, že když už se ví v rodině, že máme fotografa, tak to je ten, kdo vždycky bere ten foťák a vždycky to zaznamená, jo? Ať už je to veselá nebo méně veselá událost. Mě by zajímalo, když člověk fotí portrét, tak to je takový to, když to tam není, bude to tam, nějak si s tím pohrajeme, prostě to dáme. Ale v těch extrémních situacích, když jste fotíte tu reportážní fotografii, tak tam jako není moc času a prostoru na toto vychytávat a čekat. Zároveň, za zádama vám možná lítají kulky, jak to vlastně zvládnout? Tak když lítají kulky, jak to není moc čas na to dělat portréty. Pojďme si říct, tam zaznamenává člověk to, co se děje přesně. A ono teda musím říct, na tohle asi neexistuje jako žádná rada, nebo jakoby vlastně jak s tímhle člověk, tam bych řekla, že spíš jde člověk na autopilota, že vlastně v tu chvíli ví, že musí fotit, že ty věci se dějou, ale ty vlastně funguje na nějakém autopilotu. Já se vždycky musím smát, že vlastně nějakým způsobem já třeba funguji, takže furt ještě jsem schopná hlídat si, abych nevběhla fakt do nějakého jako průseru nebo se někde jako s nějakým způsobem kryla. A do toho se fakt člověku klepou ruce, snaží se fotit, tam prostě nemůžu říct, že jako by jsme byli nějaký hrdinové, ale jako furt jako jede to tělo, vlastně funguje bez toho vedení. A celá ta situace člověku dojde většinou, nebo mě, jo, ono to, každého to funguje trošku jinak, až post, kdy vás fakt sejme ta vlna toho adrenalinu, že se vám klepou kolena, je vám fyzicky zle, ale to už jakoby víte, že jste to přežila. No jasně. A je to třeba tak, že v tu danou chvíli máte jako nějaký zajetej systém, rituál, cvakám, uvidím, co pak dopadne, prostě teď to jako beru. Já si totiž nedokážu tu situaci ani představit, to jestli vůbec člověk vnímá vlastně kompozice. Kompozici úplně bych neřekla, že tam jako nějak dramaticky jako člověk řeší, tak jako samozřejmě se zaznamená tu situace, která se děje, jako by tam je to logický, samozřejmě, že uvažujem, tak já to focení beru tak strašně automaticky, že vlastně nedokážu říct, jako jestli uvažuju, jo, že to beru nějakým pocitovým způsobem, ale už nepřemýšlím o nějakém zlatém řezu v tu chvíli, kdy fotím, jo. To je taková automatika už pro mě celý. Když to dělá člověk 25 let každý den pracovně vlastně, tak jako tam je to trošku někde jinde, takže spíš si člověk snaží dávat pozor, aby fakt jako kryl sebe, neriskoval zbytečně a do toho ještě fotil. To je asi to, co mě jede jako v tu chvíli v hlavě a zbytek jako zmizí totálně se vším. Jasně. Měla jste to, nebo máte pocit, že jste to měla jako žena někdy lehčí v tady těch situacích, že se o vás právě víc postarali, kryli vám záda a tak dál? Určitě. Máme to bez debaty, tak tuhle práci většinou dělají chlapy z větší části, jsou nějaký jiný ženský. A takže samozřejmě k té fotografce ženě přistupují jemnějc a další věc, ty lidi na těch místech reagují mnohem líp, když přijde ženská. Všichni máme, nebo mají v sobě nějaký ochranitelský model kdekoliv na světě. Takže samozřejmě k té ženě jsou vstřícnější než pak nějakému tlustému, fousatému, ošklivému fotografovi. Jasně. Když to zhodnotíte zpátky, tuhle dobu reportážní fotografie, změnila vás nějak ta doba, kdy jste fotila tyhle situace a jak? Tak určitě. Já si myslím, že člověk v rámci toho, co vidí, dojde k nějakým svým závěrům. Těžko říct, co, jak by mě změnil věk, jako to stárnutí, což nás mění hodně, ty názory se nám upravují a vlastně vnímání toho světa. Ale pro mě to bylo takový dost zoufalý v té nějaký beznaději a to tom, že to celé to nedává smysl, což si myslím pořád, a že vlastně neexistuje žádná spravedlnost, protože prostě jsme determinovaný tím, kde se narodíme a v čem vyrosteme. Co jste se dozvěděla o lidech? Pardon, teď mi tady asi to... jsou lepší a horší. Dobře. My tady často máme cestovatele hodně pozitivní, že vlastně říkají, svět je dobrý. Řekla byste to taky? Já bych řekla, jak ke komu, no. To je přesně u toho, u té determinace, protože já jsem fakt viděla ty místa, kde umírají děti, lidi bezdůvodně a pak se člověku těžko říká, že tenhle svět je krásný místo, jako určitě pro nás tady, pro Evropu. V současnosti je, máme neuvěřitelný štěstí, kde žijeme, ale pro spoustu lidí krásný není. Vy jste v jednom z rozhovorů řekla, že se vás ku příkladu dotklo víc setkání s lidmi v Bangladéši, než vlastně třeba to pásmo Gazy. Mě by zajímalo, proč a jaká byla ta návštěva Bangladéše, protože já jsem tam byla, tak to se mnou hodně zarezonovalo. Tak ta Bangladéš je jedna z nejchudších zemí světa a s nejnižším procentem vzdělaných lidí, což samozřejmě se odráží na všem. Já jsem tam dělala hodně vlastně těžký témata, což taky vždycky ovlivní ten vztah k té zemi.
ale tam jsem poprvé viděla člověka umřít na ulici jen tak, jako hlady, a ty lidi ho tam nechali ležet další půl den. Jo. To je prostě, to se dotkne každého člověka, vlastně celkově ten nezájem o ten lidský život. Takže ta Bangladeš pro mě byla hodně těžká. Projela jste ji celou? Nebo jak jste, na co jste se tam konkrétně soustředila? Já jsem tam dělala ty vrakoviště lodí, Chittagong, myslím, to byl. A pak jsem dělala barmský uprchlický tábor na hranici právě Bangladeše, Barmy. Takový zásadní story. Co odpad, jak jste vnímala to tam? Tak to je celá Asie, prostě to je v Indii, pro mě byl jako ještě větší šok vlastně než tý Bangladeš. Jako všechno vemu a vyhodí z okna, my tady recyklujeme, prostě vymýváme kelímky od jogurtu. A pak vlastně tyhle ty národy, které mají opravdu 100 milionů obyvatel, prostě k tomuhle mají úplně nepřístup. Takže samozřejmě já jsem tam takhle chtěla chodit a sbírat ty věci a pak člověku dojde, že to je prostě úplně jako zbytečný. Já jsem to stejně, oni tam ani nemají odpaďáky, odpadkový koše. Dokonce vím, že v centru v Dáce je rozkradli lidi, že jako nějak potřebovali asi na něco jiného a vykašlali se. Já si pamatuju, jak jsem první den vyšla s plechovkou od nějaký koli ráno z toho hotelu a třeba 6 hodin jsem tu plechovku držela, protože jsem hledala odpadkový koš, kam jí mám vyhodit, a pak se mě přišla nějaká bába, takhle mi ji vyrvala z ruky a odhodila ji někam do příkopu. A jsem dělala, aha. Takže to jako vysypávají lidi odpadkový koše z okna, že jo, jako z prvního patra, to prostě pro mě byl úplný šok. Cítíte se být otrlejší? Já myslím, že tohle máme nějaký emocionální nastavení už sobě daný a že jako člověk si na některé věci nezvykne nikdy, ani když je uvidí jako počstý. A že se nedá na ně zvyknout. Neřekla bych, že jsem otrlejší. Naopak mám pocit, že jsem čím dál tím měkčí. No, pojďme teda ještě k pár situacím. Vy jste fotila i HIV pozitivní děti. Co se vám honilo hlavou? Všechno možný, to je tak jako těžký, oni teda to bylo HIV, TBC ještě, takže to byla kombinace, to bylo v Kambodži, my jsme to dělali. Hele, tohle jsou situace, které jsou vlastně nepřenosné, to je, tam člověk sedí a nejdřív brečí a pak se snaží se sebrat a jít fotit, pak zase brečí, takže samozřejmě tam jako, ještě jsme ženský, jako ty děti jsou pro nás, jako, nebo pro mě třeba hrozně citlivý téma, a v mnohem méně krizových situacích, jo, mě rozbrečí holčička, co se ztratí mamince na letišti, ne? Takže pak jako samozřejmě to, že takže tohle asi jako vůbec se nedá přenést a někomu vysvětlit, co člověk jako vlastně prožívá v tu chvíli, když fotí takovýhle věci. Jak je to pak u editace fotografií, protože když se k tomu vlastně vracíte, k tomu momentu, máte znova ten jako pocit, že To je vlastně strašně zvláštní. Já jsem teď se vracela, jsme dělali před pár lety takovou výstavu v rámci těch 9 let, kdy jsem jezdila hodně. A já si spoustu těch věcí nepamatuju. A nebo si říkám, tam jsem vážně byla. Že jak člověk, jako když třeba jede na dovolenou, tak se vrátí a za 2 dny máte pocit, že jste nikde nebyli. A s těma, čím extrémnější je to výkyv z toho vašeho normálu, což tyhle cesty byly, tak vlastně tím rychleji to tělo nějakým, zase říkám moje, jo, ono každý asi jsme nastaveni. A nějakým způsobem ty věci vymaže vlastně má, já teď občas si říkám, opravdu jsem takhle jezdila, že vlastně mi to přijde, takže pak už spousty těch věcí jsem vlastně jako si říkám, to jsou moje fotky, takže samozřejmě ten mozek nás nějakým způsobem asi tímhle chrání, aby jsme se úplně nezbláznili z těch věcí, takže teď, když vidím zpětně své fotky, jak si říkám, jako opravdu. Ty jsi tam byla? Ty jsi tam. Přesto všechno, vrátila byste se do některé z těch zemí? Vrátila určitě, nikdy neříkej nikdy, já to říkám pořád, protože vždycky, když řeknu nikdy, už se něco neudělám, tak se mi to do týdne vlastně stane a vrátí se mi to zpátky. A teď právě řešíme na podzim, že bych se vracela možná do Pakistánu, takže určitě nemůžu říct, nikdy už se nevrátím. Jasně. Nicméně tady tu kapitolu jste uzavřela, vy teď vlastně pracujete doma, přesně v tom, jak jste říkala, v tom domácím prostředí. V jednom rozhovoru jste i řekla, že právě už jste jako nechtěla vlastně sledovat tu bídu a utrpení, že už toho na vás bylo dost, že už stačilo. Mě by ale zajímalo, není vlastně najednou těžký pro člověka nebýt v tom neustále ve střehu, v šoku z ničeho, v těch extrémech a být jako v klidu? Není. Já teda musím říct, že jsem někdy v šoku, ve střehu a v extrému i tady, jo. Ono to není, že by to bylo, člověk si to vytváří víceméně sám, ale
mě tohle opravdu jako nechybí. Ono se na to ptá spoustu lidí vlastně a říkají, a ta adrenalina, já říkám ne, tak jako bylo to součást nějaký práce, kterou jsem dělala. Já pro mě to focení je adrenalin mnohem větší, když jsou to moje projekty a já vydávám vlastně ze sebe vlastně něco a říkám něco sama za sebe. To je v podstatě mnohem těžší, než zaznamenávat jako realitu. A takže tam určitě focení mi nechybí, protože fotím pořád, to vlastně, to by mi chybělo určitě, ale ty situace a to, že člověk prostě měsíc skoro nejí, nespí, jediný, co dělá, je pije kafe a kouří cigarety, to mi fakt neschází. Přesto jste ale říkala, že jste se cítila vlastně naživu, že to byl jeden z těch, že tam je ten moment, kdy vlastně jste tak na hraně, že to je to, kdy se člověk cítí naživu, je to tak? Je, určitě. Já si myslím, že ve chvíli, kdy vám dojde, že o ten život můžete přijít, nebo ta blízkost toho, samozřejmě člověku se cítí jinak, než když tady ráno vstane, uvaří si kafe a je v pohodě, v klidu. Ale nemůžu říct, jestli je to věc, jako která by člověku měla chybět. Jo? Mm-hmm. Já jsem ráda, že nemusím balancovat na té hraně, že vlastně ten můj život je v klidu a že máme ten bezpečný svět kolem sebe postavený. To je docela dobrý pocit. No jasně. Bylo pro vás těžký přesedlat na reklamní fotografii? Pro mě ne. Těžký to bylo přesvědčit vlastně ty lidi kolem, že nejsem, tam to máme, my hodně škatulkujeme tady vši, jako vlastně ty lidi a spoustu, když jsem začala, nebo vlastně jsme postavili to komerční portfolio, tak spoustu lidí nevěřilo, že vůbec umím fotit reklamní fotku, když jsem předtím fotila reportáž. Já jsem dělávala vlastně po škole, ještě ve 20 šla dělat asistentku do Londýna komerčnímu fotografovi, ale že se říká, a ty umíš svítit? A já se říká, no jasně, že umím svítit, tak to je vlastně stejný, když vidím světlo, tak vím jako a tak, takže to vlastně ten začátek byl takový tvrdý v tom, že vlastně mi nikdo nechtěl dát žádnou práci, protože si myslel, že to nedokážu, pak samozřejmě se to postupně pomalu zlomilo, takže ten začátek byl těžký určitě, ale pak to na nějakým způsobem ono, když je člověk dostatečně dlouho tvrdohlavý, tak pak nakonec tu zeď prostě prorazí. Necítila jste trošičku rozpor v tom, že vlastně reportážní fotografie by se měla zobrazovat tak, jak je ta realita, oproti tomu reklamní fotka, ta se překrášluje. Jak jste se v tom cítila najednou v tom jiném prostoru, v té jiné tvorbě? Tak ona navíc ta reklamní fotka je už spíš bych řekla režie, než fotografie sama. Jo. Tam na tom place je 30 lidí, konstantně každý má na to názor, každý chce vědět, co má. A vlastně člověk jako jenom to postavit celý je vlastně spíš režie, než pak jako to samotné zmáčknutí vlastně už je to nejlehčí na tom celém. Takže je to jiná disciplína. Já myslím, že je super si přesně ty věci balancovat, jo. Že vlastně ten dokument nese sebou něco, ta komerční fotka něco jiného. A vždycky si myslím, že se posouvám trošku aspoň jako v oborech v rámci toho druhého, co dělám. Mm-hmm. Že trošku vnáším tu reportáž nebo ten dokument do té komerce, že to vypadá živější a vlastně reálnější a uvěřitelnější, ale pak zase učím i ty věci stavět v tom dokumentu už dopředu, třeba vymýšlet. Takže vlastně to, oni se ovlivňují ty dva a je super mít tu možnost jeden den dělat tohle a druhý den dělat tohle. Mm. A je třeba něco, co byste brala jako velkou lež v uvozovkách, nebo něco, do čeho byste prostě nešla, protože by vám to nesedlo v té reklamní fotce, nebo řekla byste si, ne, tohle nechci podporovat? Tak určitě v současnosti bych nefotila žádný politický kampaně, dokud nebude někdo, komu budu věřit a ráda bych mu to vyfotila. Tam je asi pro mě úplně jako čára. A potom pojďme si říct, jako existuje ještě někdo, kdo věří, že to, co vidí v reklamě, je opravdový? Ne, takže tam si myslím, že pojďme klidně mít tančící veverky a lítající prostě holčičky a je to v pořádku. A z nějakého hlediska, myslím, i etického, jestli jsou třeba produkty, věci, které prostě nepodporujete a řekla byste si, ne, já za tímhle stát nechci, tohle dělat nechci. Máte to třeba takhle nebo vůbec ne v té práci? Jako, myslím, fakt ten klient, jako, tohle to mi není sympatický. Já teď přemýšlím, jaký by byl nesympatický klient, jako jestli je to taky, ono, takhle, ono je to hrozně zavádějící, těch kampaní se dělá a to zase tolik nedělá, těchto těch velkých, který dělám, já viděla, v Čechách se dělají hlavně piva, banky a operátoři třeba, dejme tomu. Jo, takže tam zase jako to tak jako pro mě problémový není. A myslím, že v rámci té Evropy už jsme tak přísný na všechny ty produkty, aby to nebylo testovaný názvy, jako že asi není nic úplně, kdybych si řekla Ježišmarja, tak tohle jako ne. Mě zaujal hodně jeden váš projekt a to byla ženská věznice. Vy jste se vydala na 6 týdnů do ženské věznice a strávila jste tam čas s 15 ženama, je to tak? 15 až 20 my jsme vybírali. Já si myslím, že ten finální počet bude 15, který vybereme do knihy, nebo kterou teď řešíme.
ale bylo jich necelé 19, myslím, že bychom byla úplně přesná. Proč jste se rozhodla jít do takového tématu? Bylo to nějaké zkoumání hranic, kam až jsme schopní zajít, kam nás vlastně dovede nějaký jako výchova. Protože spoustu těch ženských 99% je determinovaný od dětství, že v tom vězení vlastně skončí. Jsou fakt z rodin, kde byly týraný, znásilňovaný, žádný nemají ani základní vzdělání, nemají sociální vazby a chápání, jakýho máme my, protože prostě vyrostly v něčem jiném. Takže to bylo určitě jedna z těch věcí, proč jsem se rozhodla fotit ve vězení. Jak to funguje ve věznici? Já jsem slyšela vaše vyprávění o tom, že se dokonce do pater, kam se nic jako donést nemá, tak se informace o tom, že fotografka dorazila, donesla. Tak oni se je snaží záměrně i rozdělovat, aby nevznikaly skupiny, aby nebyly spolu ženský, který páchaly nebo vytvářejí páry v té věznici. A komu jediný komunikační kanál jsou okna, takže tam opravdu jako večer v 9 najednou prostě slyší člověk, jak oni si povídají mezi sebou přes ty patra, a když přijede fotografka, protože samozřejmě nemají žádný mobilní telefony, žádný selfiečka neexistují pořád ještě ve vězenicích. Tak pro ně to, že přijede fotograf, je vlastně, že mají třeba svoji první fotku po 10 letech, který pak posílají těm rodinám, takže tam vždycky zaznělo, přijela fotografka, teď oni běželi a myli si hlavy a začali se malovat, stoupali si do té řady, já jsem to cvakala opravdu jak na občanky a fakt jsem jim tam vozila zpátky fotky, které oni byli posílali těm rodinám, takže víceméně mi to ale umožnilo docela dobrý přístup a to vstřícný zacházení. Fotíte už jen digitál nebo střídáte? Digitál s analogem? Víceméně spíš digitál, ale mám kinofilmový nebo svitkový foťáky doma. Teď jsem si minulý týden koupila FM2 klasickou zrcadlovku na film, takže ono je skvělý si občas ten film do toho foťáku dát a najednou člověk má 36 oken a donutí ho to mnohem víc přemýšlet o tom, co dělá, než když ten digitálek nám umožňuje opravdu to jako jest do nekonečna, ty karty už jsou prostě 3000 fotek v RAVu, což je prostě úlet, tak najednou to, že člověk musí nad každou tou fotkou přemýšlet, protože má těch 36 snímků, vlastně ho to trošku i sklidní a vlastně nějak vrátí do nějakého reálu, takže občas si ráda vemu film a uklidním se. No a když jsme u, to je focení, ale když jsme u vyvolávání fotek, nechybí vám právě taková ta čekačka na tu na ten výsledek? Ne, vůbec ne. Já musím říct, já jsem byla strašně špatný laborant už, když jsem byla ve škole. A já si myslím, že to je normálně profese samostatná, a stejně jako je retušér nebo lidi, co dělají 3Dčko. To, že umím fotit, ještě neznamená, že budu skvěle vyvolávat filmy nebo že budu umět vytvářet prostě virtuální realitu a 3D modely. To je prostě samostatná profese, kterou dělají jiní lidi skvěle, živí se tím. Takže já si myslím, že tam nelituju toho, že nejsem zavřená v černý komoře, i když teda teď jsem nedávno byla. Ale to bylo v rámci nanášení fotek na skleněné desky a na vázu jsme dávali fotku, co jsme dělali klasickým procesem, kdy jsme natírali emulzí ty věci a pak je vyvolávali, tak to jako je zábavný je. Ale jsem ráda, že už nemusím vyvolávat filmy. Jak se stavíte k focení mobilem? Já schvaluju naprosto cokoliv, co fotí. Ne, já si myslím, že je to v rámci toho, že to máme všichni v kapse, je to skvělá věc. Některé ty foťáky už jsou na takový úrovni v těch telefonech teďka, že vlastně proč ne? A já si myslím, že pokud někdo umí vyfotit fotku nebo zachytit emoci nebo něco předat těm ostatním lidem, tak je úplně jedno, čím to udělá. A má podle vás v dnešní době fotografie stejný dopad v té audiovizuální tvorbě, která je v těch informacích, které se prostě na internetu vlastně kolujou, stejný dopad, jako měla před 30 lety? Já si myslím, že sice moje babička by omdlela, kdyby dneska byla naživu a viděla, co všechno je publikovatelné ve zprávách a v médiích. Vlastně to tam se změnil spíš ty hranice, kam až jako co jsme schopni ukazovat. Ale pojďme si říct, že ono furt není víc dobrých fotografů. Nebo že prostě ten počet těch profesionálních lidí nevzrost, jak všichni jako najednou čekali, že prostě budou digitály. Já si myslím, že to je úplně stejný, jako když Kodak přišel s prvním kinofilmem. A teď vlastně do té doby byly ty skleněné desky, fotograf byl jako... A teď najednou každá domácnost měla, podle mě se museli hroutit a říkat si, no tak teď budeme přehlcený fotkama.
A to samé se stalo nám v rámci digitálu, abych nepanikařila vlastně. A ono to bohužel sebou ty lidi, sice víc lidí fotí, ale ty lidi nejsou schopní ty věci vyeditovat, vlastně udělat z toho nějaký rozumný soubor, dát tomu ten příběh, ale myslím si, že furt ty lidi, kteří to umějí, tak ten dopad té fotky je úplně stejný. Teda doufám. Trošku zarazila. Budu o tom přemýšlet. Ve své volné tvorbě často fotíte lidi. Jsou právě lidi tou inspirací? Tak pro mě určitě. Já mám lidi ráda. Ale jako pro mě tím, že vlastně chci vyjadřovat nějaké emoce, tak vždycky je nejjednodušší to vizualizovat zase přes jiný lidi. Že jo? Tam jako těžko vyjádřím nějakou svoji emoci k krajinu. Mm-hmm. Když taky to jde. A když fotíte právě lidi, portréty třeba, nebo se snažíte nějakým způsobem zachytit tu emoci, jdete do toho s tím, že když už fotíte, ku příkladu věznici, že víte, jak chcete, aby to vypadalo, anebo necháváte čistě... Tak já samozřejmě vždycky vím, jak bych si jela, aby to vypadalo, nikdy to tak nevypadá. Pojďme si říct, to je taková ta nejhorší věc, jako vizualizovat si ty věci dopředu. Ne, já vím, tak tam, to jsou dvě rozdílné pak věci u toho dokumentu. Člověk staví jakoby ten dokument dopředu, ale tím obsahovým, tím, co tam musí mít. Musím tam mít portrét, musím tam mít celek, musím tam mít úvod. Jako tam je jasně, ten dokument je nějakým způsobem danej, jakoby, co musí mít a nemusí. Pak je otázka, jak vy to zpracujete jako vizuálně. Ale takže tam nepřijdu a nezačnu to stavět jakoby na místě. Já si můžu udělat nějakou představu, co bych chtěla, aby to obsahově neslo a pak se snažit jakoby vizuálně dosáhnout toho, co nejbližšího. To nejhorší je si představovat, že to bude zalitý světlo zvenku, lehce zakouřená. Teď to bude, to prostě, takhle si to všichni vizuálně, pak jsme zklamaný, že tam jsou prostě kachličky, není tam okno a ta paní nevypadá tak, jak jsem si představovala. A pak na rozdíl od toho jsou ty fotky, kde vytvářím ty věci a tam je to postavené úplně do detailu a vlastně si rozkresluju ty věci, vím úplně jasně, co chci, ale tam můžu si to světlo postavit, vyberu si tu modelku nebo ten objekt jako toho člověka, tak, aby mi do toho seděl. Proto mě možná vlastně, proto jsem přešla od toho dokumentu, nebo přešla částečně, přešla k těm vizuálním věcem, který vytvářím, protože mi tam vlastně můžu dosáhnout přesně toho, co si představuju v té hlavě. Vyhrát si s tím. Na závěr poslední otázka. Je nějaký snímek, který vás nejvíc odráží, který byste mohla říct, to jsem já, to je můj podpis, to je Alžběta? Tohle je strašná otázka. Ne, není. Já si myslím, že nějakým způsobem, stejně jak jako nefunguje samostatně jedna fotka. Ta fotka je vždycky nějaký soubor, měla by být, protože vyprávíme příběh, ať jsou to moje emoce, které dávám ven, nebo ať je to dokument z věznice, tak to vždycky je nějaký celek věcí, který tu věc odvypráví. Takže asi tak bych řekla, že by se to dalo poskládat ze spoustu různých fotek, by se dal postavit medailon, který by byl Alžběta. Portfolio Alžběty. Skvělý, já vám moc děkuju za rozhovor, děkuju vám za váš čas. A mimo jiný vám taky děkuju za sdílení skladeb, které si naši posluchači mohou poslechnout stejně jako od našich dalších hostů. A já se na vás budu těšit příště. I don't know who it is though.